Takže už slíbí titul Irlišovia. A dneska tady máme ten Ask, jak jsem slíbil. OK, tady připravil jsem si pár otázek, ale nejdřív bych se chtěl vyjádřit k pár komentářů u minulého videa. Kubo píše, náhodou jsi super youtuber. Takže fakt můžu říct, že takovýhle komentáře mě prostě dokážou nic potěšit. I když jako prostě... Nevím, jestli to ten člověk myslí vážně nebo co, ale... Jako děkuju za ty komentáře a moc to vážím. Teď tady mám takový další komentář, který si jen tak nezapamatuju, takže jsou dobře ti. Hunter.cz píše. Zajímavé video, to jak se vyjadřuješ je prostě slast pro uši. Si se na dvě sleduju, ale ve většině máš pravdu. Ale stejně si na ty sračky budu koukat, protože je to dobrý na poslouchání před spaním, když nemůžu usnout. PS, to jak je tam ten nápis banda největších kriplů vůbec, tak to je schválně tak blbě napsaný, nebo to chybu udal někdo, kdo udal ten obrázek. Danvers, myslím, ty obrázky nedělá. To tvoří ten, co kreslil ty sovy, myslím. Jo, takže tady ten chlapek má potom docela pravdu, protože jako, to teď nevím, ale myslím si, že ty obrázky nedělá on, takže tu chybu, to kriplu s trmy a to úzčarkou, že to udělal nějaký jerk, prostě, co mu dělal ten obrázek. Ale tak mi to přijde jako ostuda si to tam prostě dát. OK, to kriplu s trmí, to bych jako ještě možná snesl. Nebo já nesnesl, ale prostě jako normální člověk by to snesl, ale to vůbec krátkým U, teda s U s čarkou, to je prostě rak. Jo, takže pod tím videem se vyskytlo hromada prostě hejtovacích komentářů. Ale ne, že by to byly prostě hejtovací s nějakou... Třeba já, když dělám hejtovací video na někoho, tak se snažím uvíct několik důvodů, proč to myslím. A i když prostě mám k tomu velice agresivní přístup, tak stejně prostě mám k tomu nějaký důvod a vždycky ho uvedu a mám prostě k tomu nějaké argumenty. Ale většina kterou tam prostě napíše, ty jsi čurák, ty jsi škokot. Ale tady jsem našel zrovna jeden, který je fakt jako dost dobrý hejt. Ty jsi kolo. Tady fakt jako nemám co k tomu říct, chápu, že mě asi moc nemáš rád, ale fakt jako díky za kritiku. Vážím si toho. Jseš král. Easycraft Diamond Sword píše. A otázku pro Ask ti nedám. Tak já myslím, že jako takhle daleko to zacházet nemuselo. Ty mi nedáš otázku, já se zabiju. Ne, popravdě, kdyby tvoje máma viděla, jak se jmenuješ na internetu, tak normálně končíš. Normálně už ne, už prostě, už nikdy nebudeš komentovat Danversovi videa. A už nikdy neudí žádný jeho fake příběh. 535 píše, tak zkus udělat příběhy ty. Jako to by nemusel být špatný nápad, myslím, že jako ten formát sám o sobě je dost zajímavý. Takže tady máte to hlasování, takže jestli chcete, tak tam prostě hlasujte. A podle toho se rozhodnu. Ale samozřejmě nebudu jich natáčet tolik, protože jediný tři příběhy, no asi je tak jenom tři příběhy jsem si zamyslel, který jsou za první zajímavý a za druhý bych je vám tady mohl zajít, protože jako nebudu vám sdělovat žádný, že jsem třeba tamhle podpál nějakou můj barák, jako neříkám, že to udělal, chápete, jak to myslím. Tady máme vlastně nějaký další komentář. Kubica Edic. Kámo, pozerám tě asi od tak... Já neumím slovensky. Tak od 500 subs. Pamatám si, ako si točil ti je Minecraft filmy. Tvá tvorba se ovela posunula. Takže tohle je komentář, který je dost potěší, ale mám tady takovou věc, že jestli myslíš jako takový ty Minecraft filmy, jako Kutý život, Pohledem zloděje, Poddaný a tak, tak to si myslím jako, že pokud pomeneme kvalitu, že tam prostě jsou ty černé strany odporné, tak si myslím, že jako ta kvalita z té druhé stránky, jako jak to bylo zpracované, si myslím, že je hodně dobrá, ale i tak ti ho hodně děkuju a dost to potěší. A pojď tě nápad začít tam bráčet. Jo, takže tady... To si popravdě moc nevzpomínám, ale vím, že třeba kdo mi přivedl k Minecraftu, to... Ne, to taky nevím. Vůbec nevím. Bude se obnovovat kanál Das Boys či jako? Takže je to Dan Boys, jo, ale nebude, rozumím, se to obnovovat nebude, protože za prvý... Prostě nechci. Nevím. Co máš za grafičku? Nvidia GeForce GTX 970. Ano. Budeš pokračovat v Outlast, či to San Andreas rozjedeš? Ne, v Outlastu určitě pokračovat nebudu, protože jako tohle mi se zklamalo, protože já jsem dělal hlasování, co chcete, abych natáčel. A my jsme byli na nějakém čtvrtém místě, byly hororové hry, tak já jsem řekl, OK, natáčím hororovou hru Outlast. A mělo to prostě takovouhle mrtku zhlédnutí, takže Outlast prostě natáčet nebudu.
a i ta hra mě nějak neoslovila, nevím prostě. Já nějak nemusím do té hry, protože jako mám jen jako prostě na postrašení a takový, ale jako nehrál bych je furt. Jo, a pak to GTA San Andreas, tak to... Já jsem si to chtěl zase zahrát, ale skončil jsem někde zase v polovině té hry, někde na 50%. A nevím, prostě už mě to zase tak nebaví to hrát po druhý, když vím jako co následuje, takže... No rozhodně to natáčet nebudu, ale už to taky asi hrát nebudu, ale jako je to furt úžasná hra a prostě ji miluju. Kdy bude podnaný? Budu ještě Minecraft filmy? No... Ještě dotočím určitě tvrdou odplatu, ale... Potom už asi bude zase nějaká velká pauze, protože ono to zabere jako hodně času a jako je s tím docela dost práce. I když mi to baví natáčet, tak stejně, ale... Tvrdá odplata určitě vyjde do konce listopadu, jak jsem říkal. Král píše. Kdy tě Marek Plain TV zabije? To nevím, nějak se myslím nepodařilo na vás kontakt, ale... Jako počítám s ním každou chvíli, že jo, takže klidně může si tady zaklepat na okno, na dveře, že jo. Ale furt jako nevím, no. Ale když tak Marku, napiš mi do komentářů, když tak se domluvíme na Facebooku nebo tak, jo. Další otázka do Asku. Proč si tak dodrbáváš kariéru? Točíš super názory, ale děti ti dají uncup. Tím pádem budeš mít menší sup a ty si do pečiny zasloužíš malost. Já ani nevím, mě už ten YouTube nějak, já už mám docela v peči, ale... A baví mě jako takhle triggerovat ty malý usmrkance. Samozřejmě chápu, že Denverse jako a Romeana a takovýhle ty čuráky může sledovat i někdo s mozkem, ale převážně to jsou ty malý usmrkanci, který mi jako ukradne, jestli mi dají sub nebo ne. Mapro Gamer píše, natočíš Dakety Overwatch alebo Roblox? Tak to rozhodně ne, protože ty hry nehrajou a jedna z těch dvou her mi přijde jako strašná pičovina, ale to tady říkat nebudu, ještě bych dostal zase. Kdo byl tvojím vzorem a přesvědčil tě natáčet? Jo, tak to jsem, jsem si teď vzpomněl. Asi ten, kdo mě jako nejvíc, jako nikdo mě moc nepřišel k tomu natáčení, ale jako kdo asi ten měl největší podíl, tak to byl Ment, právě já jsem sledoval jeho pasty na blbečky, nebo jak se to jmenuje. A hrozně se mi to líbilo, tak jsem také chtěl něco takového zkusit, taky jsem začal natáčet, no. Kdy se vrátí Suženka? Musíte udělat další kolab, slyšel jsem, že Suženka je teď hrozně známý, vtipný a originální prankster. Jo, takže Sušenka, jako nevím, jestli budete překvapení nebo ne, ale on se mnou, kvůli můžu mu teď zavolat, aby se mnou šel natočit kousek tu lásku, takže to bude střih. Jo, už jde boj do kamery, Sušenko. Ahoj. Je travička no. Zelená. Pět taků hopru. Jinak doufám, že se nalíjíme pozadí, protože žádný jiný tady asi není, ale... Tady mám tohle, to je asi můj největší suvenýr z Británie. No neříkej, že to je to víčko od Salsek do Ditos, není úžasný. Mně se třeba fakt líbí jako hovado prostě. To je pro mě jak nějaký zlato, ty vole. Hugo Foldin píše, milion subs a zlá komunita, alebo 100 000 subs a dobrou komunitu. OK, tak tady to je docela zajímavá otázka, ale jako záleží na tom, nemůžu se rozhodnout, dokud jako nevím, přesně jak jsi to myslel, ale jestli zlou komunitu myslíš jako, že budu, asi ty myslíš jako, že mě budu hitovat, nebo jako, jo tady Míšovi kokoně v závorce. Asi to první, protože Míša má aspoň víc peněz, než někdo, kdo má 100 000 subů a má dobrou komunitu. Takže tohle to bylo z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo, tak dejte like, tak dejte dislike a napište nějaký normální důvod a nejenom ty si kolo. Další ask zase natočím někdy až za velkou dobu, takže mi nepište otázky sem do komentářů, protože na ně stejně neodpovím. A tohle to byl 7. díl, je to taková tradice už u mě a čus.